Městský úřad v Příbrami pořádá každý poslední čtvrtek v měsíci, kromě července, srpna a prosince, vítání občánků. Ve čtvrtek 26. září roku 2013 přivítal v obřadní síni příbramského zámečku nové občánky radní města pan Martin Poulíček. Tentokrát město přivítalo 8 chlapců a 3 děvčátka. Každý z nich dostal od města upomínkový dárek a maminka kytičku. Je naším přáním, abyste si z dnešního dne odnesli příjemné vzpomínky a pozitivní zážitky. Scházíme se zde u příležitosti velmi významné. Chceme v těchto slavnostních prostorách oslavit narození vašich dětí, nových občánků z toho našeho. Na světě je mnoho krásných a vzácných věcí. Pro člověka ale není většího pokladu nad lidský život a většího zázraku, než je narození vlastního dítěte. Vy, vážení rodiče, jej držíte ve své náruči a je to pro vás ten nejdražší poklad, jaký můžete ve svém životě dostat. Pěstujte v něm úctu k zemi, ve které se narodilo, ke své mateřské řeči a k poctivé práci. Jestliže společnými silami dokážete to, že náš svět obohatí člověk, kterého budete milovat nejenom vy, ale celé vaše okolí, pak jste svůj úkol splnili. Ať vás štěstí, láska a pochopení provází na všech vašich cestách. Aby to bylo přečtení. Ještě někdo a umí se to podepsat, sestřička? Prst. Tady, nahoru, na ten řádek. Tady. A začni. V kronice ta se bude skovávat, až budeš pečka. Takže kdo bude psát? Já budu hlídat. No, tak jsem vás. Jméno, příjmení dítěte. Thank you.
Takže kdo bude psát maminka? Dámy a pánové, náš slavnostní obřad končí. Je naším přáním, abyste si z dnešního dne odnesli příjemné vzpomínky a pozitivní zážitky.